Tak jdem? Pojď. Oni vám musí pustit hudbu. Já vím. Já ti dám skleničku. Já nechci skleničku. Neneutilizuj mě skleničku. Jdem to spustit. Jdeme na to. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás u vás v Opavě. Jsme rádi, že jste všichni přišli. Dovolte, abych zde přivítal i ministra financí a prvního místopředsedu Občanské demokratické strany Zbyňka Stanjuru. Děkujeme za potlesk, to není něco, co by minister v poslední době dostával úplně často, tak aspoň tady doma v Opavě. A vítáme i vás všechny ostatní. Upřímně nás překvapilo, kolik vás tady je. Jsi překvapen? Jako naprosto, vždycky. Jako vždycky. Ano. Jsem z toho mírně nervózní dokonce. To je dobře. Tak, doufejme, že to proběhne bez problému. Kdyby začalo pršet, tak samozřejmě doporučujeme rychlý únik. My v tu chvíli, ale budeme muset tady zůstat a donahrát to. A jdeme na to. My jsme přijeli na festival Slunovrat s myšlenkou, že je dobře, že se zrovna tahle akce odehrává vlastně na konci školního roku. A že bychom se vlastně mohli tak nějak pobavit, jak nám ten školní rok dopadnul, co nás čeká v příštím školním roce a jaké bychom mohli případně rozdat známky. To mě překvapilo, myslím, že mluvíme o pololetí. No a pak jsme přišli na to, že to je vlastně pololetí. Abyste tomu rozuměli, my jsme samozřejmě ten nápad s těmi známkami okamžitě zavrhli, protože já se ze svý, ještě z doby, kdy jsem byl seriózní novinář a dělal jsem běžnou zpravodajskou žurnalistiku. Teď tak už dávno nejsi seriózní novinář. Ne, a nedělám tuto zpravodajskou žurnalistiku. Tak jsem nenáviděl v médiích dvě věci. Ta první byla sestavování takzvaných tablíček budoucí vlády po každých volbách, kdy každý den se to sice měnilo, ale my jsme každý den museli vyprodukovat, jak bude vypadat budoucí vláda. A vypadalo to jako, že to čtenáři chtějí vidět. Chtějí, aby se pak bavili tím, co tam bylo špatně. Bylo tam většinou polovina míst špatně. A druhou věc, kterou jsem nesnášel a ta s tím souvisla, bylo vždycky, když se mělo na konci školního roku, jako v seriózních médiích pro dospělí lidi, prostě známkovat ministři. Jo. Ale i prezident. Taky, jo. Ale jako ty ministři se nabízeli. A tak jsme to zavrhli, tuto myšlenku naštěstí, ale napadla nás jiná věc, že jsem vlastně my, celá země, její politici, její voliči, daňoví poplatníci, blížíme do určitého pololetí. A že, ač to nevypadá, protože se zdá, jako kdyby ty volby, které tady v roce 2021 odstartovaly nějakou úplně jinou éru, a všichni jsme mluvili o nejdůležitější změně, nebo ne všichni, ale spousta lidí mluvila o nejdůležitější změně od roku 89, tak jako by byly včera, a oni teda včera nebyly, protože byly před jedním rokem a, jestli to počítám dobře, téměř 7 měsíci. A možná vás to překvapí a za 2 roky a 3 měsíce je po srandě. Je po legraci. A zhruba za ty 2 roky a 3 měsíce a týden, protože tam to vychází, takhle tady budou volby nové. A my jsme se podívali tak, jak to děláme tady v naší show, tak jsme se podívali dozadu a zjistili jsme, že tohle je tradičně čas, kdy se v té politice začíná něco velkého dít. To, co se děje, ukazuje na to, co se může stát za ty 2 roky. A jenom vám připomenu několik krátkých... Já tě malinko zastavím. Zastav mě. Možná by byl správný čas se představit. My jsme se ještě nepředstavili? Aha, tak se omluvám. Tak vemem to znova. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás v Opavě u vás. Pana ministra už jsme zdravili. Já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Hezký večer. My to samozřejmě děláme kvůli tomu potlesku. My bychom tady měli být 1:45 celkově, což je běžně délka. Nemusíme to dodržet, my budeme chvíli mluvit a pak samozřejmě dáme slovo vám, kdyby kdokoliv tady chtěl s námi. A on přijde evakuační déšť. Ano, ale do té doby, když se budete něco zeptat, říct svůj vlastní názor, tak jenom prosím, pak počkejte na mikrofon a my vám ho předáme. Honza je v jetlagu, takže možná, že za tu hodinu a půl pustí i někoho jiného ke slovu, jinak běžně odvypráví 2,75 hodiny, aniž by jako zjistil, že už ty lidi třeba odešli a tak. Tyhle mladíci, to mě začíná dráždit. Neúnavní. Ty jsi mě přerušil tu myšlenku, já se k ní nedokážu vrátit. Mluvil jsem o tom období vždycky 2 roky před volbama. Ano. Tak,
A já jsem se na to tak jako zpětně díval do paměti a i do některých jako archivních materiálů. A pozoruhodný je, že vždycky v tuto dobu se něco láme. Před 4 lety, protože to bylo 2 roky do těch voleb 2021, najednou Mikuláš Minář a jeho evangeličtí spolužáci ve věku 26 let naplnili Letenskou pláň a bylo jasný, že se něco v té české politice mění a že ta objednávka společenská, vyjádřená tím počtem lidí, kteří se tam tehdy sešli, je viditelná. A pak to by rezultovalo, myslím, nebo byl to jeden z jako mocných impulzů k tomu, aby ty volby na podzim 2021 se konaly i v té sestavě, aby se dali dohromady ty koalice. V roce 2015, 2 roky před dalšími volbami, vlastně nastoupil Andrej Babiš a ve velmi jako křehký, ale a pragmatický spolupráci s Milošem Zemanem tu zemi vlastně dokázali ovládnout na další roky. Na rok 2012, protože to byl ten předchozí rok, vzhledem k předčasným volbám, já či vzpomínat nebudu, jenom řeknu, že to bylo léto, kdy plukovník Šlachta začal poslouchat půlku země. Mm-hmm. A tak podobně. Je obvyklé, a i v Česku, snad jedině s výjimkou té druhé vlády Andreje Babiše, že v tuhle dobu ta vláda prožívá absolutně nejhorší období, kdy její popularita... No trochu strádá. Já jsem hledal správný slovo. Ztrácí se důvěryhodnost. Je určitá únava z toho, že všichni čekali, že něco přijde zásadního, co jim zlepší jejich život a pohled na politiku, a ono přichází spíš zpočátku v tom první části toho volebního období spíš reformní zájem a něco, co spíš znervozňuje. Dokonce i když není válka a dokonce i když není po covidu a nemáš prázdnou státní kasu. A politologické příručky k tomu říkají, že vláda má hned od začátku tu první polovinu toho svého funkčního období udělat všechno nepopulární, aby v okamžiku, kdy přijde ta druhá polovina, mohla dělat populární, to znamená čistě pragmatické kroky k tomu, aby příště zase měla docela dobrý volební zisk. Což jsme tohle období, jak to říct, neúplně využili. Asi z objektivních důvodů, já neříkám, že... Rozveď to. Co máme rozvést? No, že jsme to úplně nevyužili. No, že zdá se mi, když si vzpomenu na jako minulé roky, že, nebo na ta minulá volební období, že začínat vlastně věcmi, které budou bolet, které jsou možná jako nezbytné a jsou ale nutně nepopulární, tak si je nechávat do 3. a 4. předvolebního roku je trochu riskantní. Je to nepříjemná věc, to každopádně, ale já bych byl trochu advokátem té vládní moci, té koalice vládní. Tak ne pokaždé na začátku toho funkčního období předsedáš Radě Evropské unie, to je věc, která je, myslím, netypická, aspoň půl roku nějakou přípravu na to máš a pak to ještě chvíli trávíš. A taky nepřistupuješ do situace, kdy ty úřady s tebou, jak jsem už to jednou říkal v našem podcastu, neúplně spolupracují. To znamená, že nemáš komfortní situaci, ve které by si mohl uchopit tu moc a najednou s ní nastoupit do toho, co je potřeba zreformovat, jakým způsobem. Takže to byla určitá nekomfortní situace pro tu vládu a do toho přišla ta válka, kterou jsem zmínil. Takže já si nedovedu úplně představit, že bych třeba byl ministrem té vlády a měl jasný plán, jak budu dál pokračovat. Takže tyhle handicapy jsou asi nepříjemné. No dobře, jo, a to je jako jistě pravda. Na druhou stranu ty o válce na Ukrajině si nemohl vědět, o tom, jaký to bude, když přijdeš na úřady, který 8 let kontroluje někdo jiný, to si mohl tušit, nebo jako těžko si mohl předpokládat něco jiného. Ale mě zajímá to, co se vlastně může stát ty další 2 roky. Mám dojem, že jako časově to prostě nemůže vyjít jinak, než na jako absolutní frustraci obyvatelstva. Možná se něco stane zásadního, možná inflace klesne, jo, narazíme na Evropu, nebo stane se něco podobného. A možná skončí válka, což je tvůj častý argument, že po tomto období je jako logicky obdobím nastupující nadšení přicházejícího roku 48. Ale no. Úplně bych na to, jasně, na to bych úplně nesázel, na to, že to tak rychle skončí. A že se musíme tak v tu chvíli taky zamýšlet a začít se připravovat na to, co se vlastně tady může dít dál. Mm-hmm. Když se podíváte na průzkumy veřejného mínění, který je, já jsem poslední, kdo by průzkumy veřejného mínění jakkoliv jako přeceňoval. Jo, já mám životní teorii, která se zatím vždycky naprosto osvědčila, že volby dopadnou úplně jinak, než tak, jak vypadají poslední průzkumy měsíc před volbama. Bývá vždycky. To tak. Vždycky. Bylo to v roce 2021, bylo to v roce 2017, bylo to kdykoliv předtím.
kdykoliv. Vždycky je někdo strašně překvapený, nejvíc já. Jo. Ale myslím, že i ty politici. Nicméně ty trendy v těch průzkumech teď jsou jasný. A mě vlastně na tom překvapují dvě věci. Nebo respektive nejvíc jedna. Že přestože popularita té vlády klesá nutně, a my jako v médiích máme rádi takový ty jako texty, že Petr Fiala už je méně populární než kdokoliv, kdykoliv před ním. A ta vláda taky. Ale že zároveň, když si to člověk sečte, ty preference u Václava Moravce, vždycky každou čtvrtou neděli, takže vlastně ten rozdíl mezi tím opozičním táborem a tím vládním táborem je v zásadě zůstává nijak dramatický. Já jenom připomínám, když jsem mluvil o tom období 2 let před volbama, že třeba mezi lety 2002 až 2004 po 2 letech sociální demokrati jako nejsilnější vládní strana, která udělala 2 roky předtím 30%, měla 8% v evropských volbách. No, takže když to bude 8%, pane ministře, není to tak špatný ještě. Jo? Ještě se z toho dá vidět. O 2 roky později, ale díky konjunktuře, která tehdy přišla, udělala 32%. Jo, že ty zlomy se tam vždycky jako můžou objevit. Nicméně ta situace je dneska taková, jaká je. Tak hodně často v těch průzkumech dělám něco, čemu se říká protestní hlasy, když si někdo není úplně jist s tím, že ten, koho volil předtím, tak volí emočně, protože ty průzkumy jsou jenom průzkumy a nejsou to volby, to znamená, není to rozvážné a odpovědné, ty odpovědi, které dáváš agentuře, která dělá průzkum, tak říkáš něco, co bys rád, aby zaznamenal ten, koho si volil, jo? A odlíváš hlasy od toho, kdo právě vládne. A to se teď nestává ve velké míře, protože ty mluvíš o trendech, ale ten trend je jakýsi drobný pohyb. Jo? Je tam patrný nějaký nárůst u ANO třeba, ale není to něco, co by nějak hýbalo tou politickou scénou dramaticky. Já bych si dovedl představit, že to bude daleko větší a bude to daleko silněji rezonovat. Dokonce při tom nástupu těch extrémních stran, jo? Těch, které si říkají napravo, ale ve skutečnosti nemá s pravicí nic společného, je to prostě jenom extremismus a někdy komerční extremismus. Tak i tam bych čekal, že ve fázi nespokojenosti obyvatelstva se stavem, ve kterým se nachází, a to nemusí být vůbec nutně vina vlády, to může být prostě vina situace, ve které se nacházíme všichni. Což je hrozně mírný, jak ten počkej, ten minister ono, publiku. Je začátek teprve. Tak já mám dojem, že ty komentáře k tomu, co se hne jeden měsíc a druhý měsíc, jsou zbytečně vypjaté a že se tomu příliš mnoho věnujeme. Že se naopak máme věnovat něčemu, co je téma budoucnosti, jak ty říkáš v tom, jak se může situace vyvinout velmi pravděpodobně. To znamená, že zůstane ta společnost nastavená velmi podobně, jako je teď, protože nemá žádnou alternativu. Jestli nepřijde někdo s alternativou jinou, jestli se nezačne posouvat siločára mezi koaličními stranami, anebo jestli se nezačne přemýšlet o jiném typu koalice nebo o jiném typu spolupráce do budoucna. Já si myslím, že to je na stole a že se to aspoň v části těch stran děje. Jo, celkem. Já bych jenom připomněl ještě k těm výzkumům, že my tady jako žijeme, nebo možná řada lidí, že jako v jistý iluzi, že zapomněla na jednu věc, jo, že tato vláda tady vládne jenom díky milionu propadlých hlasů. Jo, což se ti v těch průzkumech pak jako projevuje, no, že tady prostě milion hlasů propadlo, jak ostatně, já už jsem to v tomhle podcastu jednou říkal, jsem potkal kdysi před volbami 2021 jednoho z poradců Petra Fialy, zeptal jsem, jak to dopadne, on se jak na mě podíval, říkal, jak by to asi tak mohlo dopadnout v zemi, která asi 2x zvolila Miloše Zemana. A pak řekl, když všechno dobře vyjde, propadne hodně hlasů a my prolezeme dírama volebního zákona, tak to máme, tak to můžeme vyhrát, tak můžeme vládnout. Jo, a dopadlo to přesně tak v ten jeden jediný možný víkend, mám dojem, toho roku 2021. Jenom na to bych nezapomínal, že tady jako ta společenská nálada logicky není jaksi nakloněná jako plánům té vlády. Nicméně, ale vraťme se k tomu, co ty jsi říkal, co by se mohlo dít dál. A já jsem si několik posledních jako měsíců klad jako jednoduchou otázku, která mě vlastně jako logicky musela po těch letech, kdy ta česká politika byla všeobecně, i média teda, byli fascinovaný vlastně jednou osobou, nebo dvěma osobama, na tu jednu po jejím březnovém odchodu do Kumbálu v pronajatém bytě na Praze 6, myslím bývalého prezidenta Zemana, se jako absolutně zapomnělo. Mm-hmm. Absolutně. To je jako až fascinující, jak vlastně o to vůbec nikdo nejeví zájem. Že se objevují jenom takový ty zprávy, co zase se na tom hradě jako našlo, že se... kolik darů bylo odneseno. Kolik darů
A kolik alkoholu vypito? Jak někdo napsal, že nechce sejčkovat, ale jestli by někdo opravdu nemohl prověřit pravost těch korunovačních klenotů, co tam zůstaly. Pro jistotu jenom. Jako. Ale to je vlastně, jako by to všechno bereme jako věc, která je za náma a už se nevrátí. Ale co mě vlastně jako přišlo zajímavé, je jako zvláštní pohyb, který se děje v tom hnutí ANO. Mm-hmm. A tím, co se vlastně jako by stalo a co se teďka odehrává kolem poraženého z prezidentské volby předsedy hnutí ANO Andreje Babiše. Protože takhle my jsme ho neznali, že jo. V této jako vlastně velmi defenzivní, teda dokud si neotevřeš YouTube a nevyskočí na tebe ty jeho TikTokový videa. Tam je to zase. To já se straním. Já si to občas na to dívám. Když mi to dcera ukáže, tak já si říkám, na to se asi někdo dívá pro Boha. No dívá, pozor, to jako vůbec nepodceňuji. Ale každopádně není v tom prostoru tak, jak byl vždycky, protože byl všude. Posledních 10 let on byl všude každý týden. Pořád. I díky nám, novinářům prostě. A teď to není. Tak já jsem se vrátil ke své staré profesi a snažil jsem se uvnitř toho hnutí vlastně zjistit, co se to jako děje. A zjistil jsem, že teda nevím úplně přesně, protože to nevědí ani oni, ale že vlastně tam ten experiment, který spočívá v tom, že budeme mít předsedu Babiše, ale vystrčíme nějaký jiný lidi, úspěšně pokračuje. Který budou jeden lídr a jeden premiér stínový, jo? Ano, takže vlastně jako pokračuje a že ještě nemá výsledek, ale že každopádně, co mi, jako jsem mluvil s několika lidmi, kteří říkali zajímavé věci, že především Andrej Babiš má strašně moc volného času. Což vede k tomu, že on tu stranu začal mikromanežovat. Tak jako řídil ten stát, kdy měl ty, že jo, telefonoval pro roušky a jel na letiště. Přesně, řešil tadyhle semafor. Já vám to dovezu. Semafor v Olbramovicích a takovýhle věci. Tak to není vtip, to on opravdu dělal. Takže úplně ty samé věci začal dělat dovnitř toho hnutí ANO. Jo, že telefonuje různě jako do různých místních organizací, proč někoho přijali, proč někoho nepřijali. Kontroluje, proč zastupitelé tam a tam hlasovali pro tuto smlouvu. Jo, jsou z toho trochu šílený. Říkali spolupracovníci ho na ministerstvu financí ještě, že dokázal asistence vzít telefon a zavolat tam sám, protože neumí vytočit číslo. Ale, a to je jako, zatím jsou to legrace, jo. Ale že oni vlastně se dostali do takových jako, takový situace uvažování. Že vlastně nevědí, jestli je lepší být jako strana, v jejímž čele stojí budoucí kandidát na budoucího premiéra Andrej Babiš, což jim zásadně snižuje koaliční potenciál, a nebo být strana, která se začne tvářit, že by tím premiérem mohl být taky někdo jiný, stínovým předseda vlády Karel Havlíček. Třeba. Což jim sice ten koaliční potenciál zásadně zvyšuje, ale likviduje tu stranu, která je majetkem toho předsedy. No, nevím, jestli likviduje. Oni mluví o tom, že jim vychází, že jakoby ten lehkej distanc, pokud by jim to lidi uvěřili, samozřejmě, protože on to není automat. Dobrý, jak se zbavíš hlavně o akcionáře? Tak to víš ty, to já že ho neznám. Ale vůbec to nejde. A vůbec to nejde. Jo. A že zároveň jako že to jakoby, by jim to šlo níž, ale zase by byl vyšší koaliční potenciál. A teď se s tím jako vyrovnej. Jo. A zvlášť, když má šanci být premiérem ještě někdo jiný než Andrej Babiš. Kdo? No, to není asi pravda, ale ta nabídka tam je. Jako myslíš Karla Havlíčka? No samozřejmě. Dobře, jsme se pobavili, ale ne, teď úplně vážně, to samozřejmě, to samozřejmě teoreticky tak může být. A že vlastně jako to ANO teď prožívá jako pozoruhodný okamžik, jak se taky může zabývat samo sebou, protože já jenom upozorňuji, že ono vzniklo, že poprvé šlo do voleb v roce 2013 a pak bylo dalších 8 let, bylo jenom u vlády. Jo? To tady žádná jiná, kromě ODS, ale to byl jiný případ začátku 90. let. To se nedá srovnávat. To se nedá srovnávat, jo? Která byla v letech 91 až 90, vlastně 7. pořád ve vládě po té, co vznikla. Tak jako oni poprvé tohle řešili uvnitř sami sebe. A že se tam jako velmi významně bijou jakoby dvě tendence, které vlastně v tom, co jsem teď říkal, jsou obsažené. Za prvé, my nechceme vládnout s Tomem Okamurou. Zkus si představit jako ministry vlády České republiky, a to té vládě byl a je ledaskdo, jo, za stranu SPD. Jo. Je to jiná liga, ano. Jo, je to úplně jako nepředstavitelné. Oni teda samozřejmě jako mluví o těch odbornících, kteří by dodali, což je ještě horší představa. Jo, ale že to vlastně jako není možné. A je to z mnoha důvodů. Konec konců, oni v roce 2017 tomu ten klub byl pej ze 2/3 nakloněný, aby vládli s SPD a
a řekli mu, že ne. No, ten byl respektive Andrej Babiš řekl, že ne. Takže to je u těch odborníků tě trošku zastavím, to mě vždycky baví, jak je ta debata o tom, že v politice, že ministerstva mají řídit odborníci, to mě vždycky baví. Že politik má být nahrazen odborníkem, jako kdyby bylo lepší, kdyby to byla nějaká vědecká komise, ta politika. Jo, že když se podíváš na to, jak o co udělí teď Nečase za ty takzvané úplatky, prvoinstančně, nepravomocně zatím, jako kdyby politika nebyla definovaná tím, že je trvalý trade-off, že to je něco, kde vyměňuješ nejenom tu politiku a její ideje, ale že je v tom taky realpolitika nějaká a že ty ministři jsou ministři, kteří hlasují jako sbor o politických tématech těch jiných ministerstev, že ten politik má být kvalifikovaný tím, že uvažuje o té zemi jako o celku, že to má být někdo, kdo má za sebou nějaký, jak se tomu hezky česky říká, track record, že za ním je nějaká známá úvaha o tom, jak by chtěl, aby ta země fungovala. Přijde odborník na zemědělství a řekne, že by bylo dobré, kdybychom byli soběstační. Tak to si pamatuju z komunismu. Já jsem tenkrát pracoval v zemědělství a měl jsem pana ministra Tomana. A ten chtěl soběstačnost. Ten byl ministrem ještě nedávno. No, to byl jeho otec. Jo. Soběstačnost. Kooperace, specializace. Jo? Tak ne. Politik má rozumět svému oboru, to určitě ano, ale je to politik. Takže odborníci, když někdo přijde, jako Tomio Okamura chodívá a říká, naši odborníci, my bychom měli odborníky. To má od Miloše Zemana, že jo, který tím byl posledný. Ale říkal to i Andrej Babiš hodně často, a protože, ale pokaždý s jinou představou o tom, jak má fungovat stát. Jednou jako firma, jednou jako liberální strana, jednou jako nacionální národní socialismus. Ne, jo. Národní konzervativci, aby to zase nebylo. Dobrý, tak to já trošku si dělám legraci. Ne, ale mimochodem, já se u toho nechci dlouho zdržovat, ale mě to, co teďka si řekl, že ty ministři, vláda rozhoduje ve sboru a vláda rozhoduje ve sboru o věcech, které velmi často přesahují ten rezortní, kromě ministerstva financí, protože toto musí nakonec všechno platit. Jo. Ale co jenom říct, já jsem se úplně vyděsil, když jsem si přečet zpověď ministra Nekuly při odchodu, který řekl, že nemohl nějaký daňový změny, které se týkají toho tichého vína, prosazovat, protože by nemohl přijet domů. Jo. A to jsem jako na vesnici. Říkal jsem si, jako vtip dobrý, ale ten člověk držel v rukou osud té země, jako tím hlasováním ve vládě. Člověk, jehož je, který, možná to tak nebylo, možná mu křivdím, ale každopádně to o sobě se nebojí říct, že smyslem jeho politický dráhy je to, aby mohl přijet domů za sousedama ke sklípku. Já vím, že si politik musí udržet jako jistou míru sebe úcty a tak, a že není lehký, jako, že taky se pak setkává, zvlášť když tý politiky odejde, jako s těma lidma, s kejma předtím, ale tohle mě teda šokovalo. Nicméně, zpátky k tomu hnutí ano, jo, protože tam myslím, že se tohle teď odejává. Takovej jakoby zvláštní souboj toho, čím vlastně chceme být, s výhledem na to, jak případně chceme vládnout, protože nám to teď ty průzkumy ukazují. On si to samozřejmě může otočit ty průzkumy, může mu ty volby dopadnout zase úplně jinak. Nicméně to, že dneska Bratislav Dostál, náš kolega z Infa, napsal, že když se dívá na ty průzkumy, i s tím, že to je dva roky před volbama, takže se můžeme lehce dostat do situace, kdy to bez toho ano, nepůjde sestavit vláda. To se nestane v této zemi, že by měli přes 101 hlas, jo. Ale že to prostě jako nebude jinak možné. My jsme už měli jeden díl o tom, ale je třeba to připomenout. Jedna taková laboratorní zkouška té spolupráce možný ve velké koalici tady byla, a to byla o komunálních volbách v Praze. A když si najednou jakoby sestavovali ty, přibližovali se k tobě, ano, ale taky spolu, a začali o tom přemýšlet tak, že musí si najít prostor od těch ostatních koaličních stran, aby to vypadalo jako, že to je nezbytnost pro tu volbu. A ten cíl tam byl naprosto evidentně vidět, jestli to vyjde nebo nevyjde, si nebyli jistí, ale zkoušeli to. A to znamená, tuhle jakoby laboratorní zkoušku, to je možné spolupráce, respektive toho, že by to a mimochodem, tam je jedna zajímavá věc, jak se říkal, že Andrej Babiš byl zcela u všeho, tak u té Prahy nebyl. Tam ta Praha o tom rozhodovala sama, myslím, ze strany ano. A myslím, že ze strany třeba ODS to bylo komplikovanější, to by nám pan ministr Stanjura řekl detaily, ale
Tam to úplně tak jistý nebylo a jedna část té strany o to usilovala a myslím, že to chtěla vlastně silně a druhá z toho byla rozpačitá a nechtěla to. No jasně, tam nakonec musel přijít předseda vlády a ODS Petr Fiala říct, že to nechce. No, že to má vzniknout na tak, jak je koalice na celostátní úrovni, což vede podle mýho názoru k té Praze k naprosto nelogické situaci, kdy spolu vládnou strany, které mají úplně na všechno úplně odlišný pohled. Tím myslím pražskou ODS nebo spolu, kde je ta ODS nejsem, a pražský Piráti, který si prostě nerozumějí ani jakou barvou se má značit barva metra. A ty si myslíš, že to na té celostátní úrovni je lepší? Ne, ale chci tím říct, že třeba v té Praze, jo, a o tom třeba ty lidi z toho ano hodně mluví, že oni jsou si přirozeně něčím blízcí v pražských podmínkách, jo? Jak zní známý slogan pražského hnutí ano a části spolu, kde jiní vidí louku, my vidíme parkoviště, jo? Tak to je jako ta představa o tom městě. Já bych za ně byl rád, teda za ty záchytné parkoviště u metra. No a oni myslejí. Ale každopádně, a taky tato úvaha o tom zbližování byla samozřejmě tehdy daná jednou možností, že oni byli v podstatě stejně silní. Jo. Že to je jako něco jiného, když se dohadují dvě zhruba stejně silný party, než když se dohaduje jeden hegemon s jedním mnohem slabším. Nicméně, když s těma lidma jsem mluvil, tak oni říkali, kdyby to nezarazil, že Fiala, tak to je hotový. Tak my jsme na to byli připraveni. Já jsem teda slyšel, že jsme to zarazili my dva. Ne, to jsem to, já rozhodně ne. A druhá věc, která se tam v tom často opakovala, že mi říkají, ta Praha musela zůstat jako jediný symbol, přitom na městských částech, máme 57 městských částí v Praze, kdybyste nevěděli, kdyby někdo potřeboval poradit, jak ušetřit třeba i nějaký peníze, tak 57 městských částí není úplně málo. Tak, což je důkaz o celkové rozdrobenosti obcí v České republice. No jasně, máme kolik 6000 obcí. Mm-hmm. No. A ideální by byla tak jako půlka. Tak, že v těch jednak městských částech a jednak jako všude jinde v této zemi to jde. Konec konců, kdo vládne v Ostravě, jo? Kdo vládne tady na kraji. Jo? Tak, to už ani nevím. No, tady na kraji to už vlastně teďka taky nevím. Ale vládnul tady ten Vondrák. A Tepra už nevládne, protože to nechtěl, tu politiku. To je zajímavé, jakože to je jedna vlna taková, která těch kluků z plakátu, jak ty rád říkáš, kteří na začátku toho hnutí, ano, jako tvořili tu image. Jo. To je ta hodnotová skupina, která říká, my jsme jeden rektor a jeden herec a diplomat a tak. A nás znáte a my jsme liberálové. A my chceme tu zemi opravit od té korupce hnusný, kterou nám předvede ten Šlachta s tím, jak se jmenuje ten státní zástupce. Já mu nemůžu přijít. Magister Eštvana? Ano, já mu nemůžu přijít na jméno. Tato úderka jako policejně prokurátorská tu náladu vytvořila, jako tu poptávku. No a najednou se ukázalo, že to tak nebude a odchází Pavel Telička a odchází Zlatuška, odchází Stropnický. No odešla vlastně, když se to je, jako to v těch proměnách, jako když se člověk podívá na ty první plakáty roku 2013, tak tam vlastně není vůbec nikdo už. Martin Stropnický s ulehčením odletěl do Izraele, jo, pak vlastně, ano, Jiří Zlatuška, Martin Komárek, Pavel Telička, mimochodem teď, že na to navázali ty další europoslankyně, o čemu se hned dostaneme. No to je ta vlna, jako. To je ta první vlna, přišla druhá vlna. Mimochodem, jako vzpomínat na všechny ministry, kteří prošli tou stranou, je jako pozorný. Pamatuješ ještě na jméno Dan Ťok? To byl minister dopravy. Minister dopravy. To Ťokův průsmyk se říkalo cestě po D1 u Jihlavy. No. Minister spravedlnosti Robert Pelikán. S ulehčením ten vydal Nikulina do Spojených států a zmizel. Jo. Ano. Karla Šlechtová, ministryně obrany. A spousta těch Martin Stropnický v této vlně šel. Nahradila je ta vlna, popsatelná nejlíp jmény Karel Havlíček a Alena Schillerová. Kolem roku ještě tam je pár takových vildomecových. Dobře, ale tyhle já mluvím vážně. Jo. Tak to jsou nejvýraznější osoby tohohle obsazení. A pořád vlastně se někdo odlupuje. A tak, jak se to ano snaží, aby si otevřelo cestu k nějaký v úvozovkách slušnější koalici, kterou, aby tady bylo jasno, my tady nepřivoláváme a neříkáme, jak se tak jako objevovalo před těma minulýma volbama, že je v podstatě jasný, že bude vládnout ano s ODS-kou, tak to my tady nemalujeme. My tady jenom říkáme, že taková varianta, protože jinak nebude možný jinak vládnout, udělat nějaký jako historický kompromis, se možná blíží. Jo. No, protože my víme,
že v tom ano, tyhle nálady jsou a že jsou ti, kteří uvažují o tom, že potřebují zvyšovat svůj koaliční potenciál, protože možná, že třeba ty volby vyhrajou, ale stejně po nich pes neštěkne, protože ta potřeba udržet nějakou integritu u těch voličů bude vyvolávat jednoznačné rozhodnutí a nemáme na výběr. A oni nebudou mít schopnost potom tu vládu sestavit. To znamená, ocitnou se znovu ve stejné situaci, v jaký jsou teď. Ale abychom byli spravedliví, tak na druhé straně, to znamená v té vládní koalici, jsou samozřejmě taky teď jako velice silné úvahy o tom, jakým způsobem pokračovat dál, pokud nějaké pokračování bude. Myslíš, že po kdy? Jako po létě? No jako po volbách, protože ten předpoklad, že vláda se udrží do voleb, je celkem jako oprávněný a myslím si, že když nepřiletí nějaká černá labuť, tak tu vládu v tom vládnutí nic neohrozí. Ale myslíš Iva Ištvána zase? Ne. No, to by byla černá labuť. No. To neumím předpokládat. Ale za normální situace i s tou krizí, kterou máme, tak vlastně jsou trošku všichni rádi, že ať si to ta vláda vyžere. No jasně. To znamená, kdo by je tak asi nahradil, kdo by přišel na to místo, který je žhavý a se citám a začal by zase rozdávat peníze nebo jinak populisticky získával si na svou stranu voliče, kteří by jenom v těch průzkumech jim dávali větší procento a pak před volbama zjistili, že mají prázdnou šrejtofli. Ne, samozřejmě, v tuhle chvíli nechce vládnout vůbec nikdo, kromě těch, co musí. Přesně tak. Protože si o to sami řekli. A znova, já si myslím, že tohle vedení koalice Spolu, tohle vedení ODS není tomu nějakému kompromisnímu řešení jako nakloněný, protože konec konců mají nainvestováno do nějakého úplně jiného projektu a já jim to docela dobře věřím. Na druhou stranu, a teď já nepřeceňuji, prosím, význam Jana Zahradila, aby bylo jasno. Jo. Ale zmínil jsi ho. Ale zmínil jsem ho, protože to přece jenom, ještě nedávno to byl člen vedení ODS, jo, ze své pozice šéfa poslaneckého klubu. Nejlepší, když byl dvoučlenej ten poslanecký klub, taky svýho času a přesto to byl automaticky. Tak myslím tím europoslanecký. Mm-hmm. Tak ten už o tom jako mluví jako o možnosti a čím dál víc tohleto slyšíš, že nikoliv, že si to přejeme, ale že prostě je nějaká realistická politika, která k tomu může dospět. A z té druhé strany, právě proto, se odehrává v tom ANO jako zajímavý cvičení, zajímavý úvahy, pokud aspoň můžu posoudit, jakkoliv jsou zajímavý, jako jak tomu vlastně jít naproti a zároveň nestratit, jako hlídat si to druhý křídlo. O čem mluvím? Příští týden se ve sněmovně začne mluvit o smlouvě DCA, a co já, to je smlouva, někdo tomu říká smlouva o dočasném pobytu amerických vojáků. O obrané spolupráci. Ale ve skutečnosti je to přesně smlouva o obrané spolupráci, kterou má většina zemí na to okolo. Všechny. Myslím, že ne všechny, že tam, ale v podstatě všechny. Jo, jsme jedni z posledních, stejně jako s řadou jako jiných věcí. Poslední. Jsme poslední? Myslím, že ano. Myslím, že nejsme úplně poslední, ale dobře, to teď nemám v hlavě. Jsme stejně jako mimochodem třeba s korespondenční volbou, jo, a s podobně zjedou podobných věcí, Istanbulskou úmluvou, což bude taky ještě jako velká legrace. Ale tam, co já jsem slyšel, tak tam se o tom vedou v tom ano jako veliký debaty, jak se k tomu vlastně mají postavit. Dokonce mi některý lidi říkali, že třeba takový Karel Havlíček jako stínový předseda vlády. No, vidíš, najednou tě to baví. Baví, mě ta myšlenka baví moc. Stínový předseda vlády za to bojuje víc než Jana Černochová. To si nedovedu představit. To já taky ne. To já taky ne. Viděl jsi někdy bojovat Janu Černochovou? Ne, ale slyšel jsem. To se bojíš. To je jasný. Jo, a že tam ty hlasy jsou silný, protože dokonce i takový ty, možná nemůžu jmenovat ty lidi, a takový ty jako opravdu frontoví sněmovní bojovníci, kteří nenechají na té vládě logicky, protože jsou opozice nic suchou, tak oni tady říkají, no je pravda, že oni o tom s náma jako dost seriózně jednají, že zvou ty jednotlivý odborníky nebo ty lidi, kteří potenciálně můžou zaujmout nějaký pozice v budoucnu v exekutivě na jako velmi informačně hutný meetingy a tak. A z druhé strany je ta obava, že ve chvíli, kdy to ano to odmává, takže samozřejmě přijde o nemalej počet hlasů těch radikálnějších voličů ve prospěch Tomia Okamury a kde tam ještě je? Tomia Okamury, Jindřicha Reichla případně. To zná těch možných budoucích voličů na extrému, na extrémním konci, který by pochopitelně mohli vytvořit docela zajímavý počet hlasů pro zvýšení toho výsledku volebního, ale vlastně seš ve sobě volbě, jo? Když nemůžeš jedno a to druhý současně. Můžeš jedno nebo druhý. Buď si uchováš tu poutavost toho populisty pro ty, kteří jsou na tom extrémním výběžku, a nebo máš koaliční potenciál. To si říkal už na začátku.
to se jim nemůže podařit. Dokonce jsem přesvědčený o tom, že jim ani ty extrémní hlasy nepřinesou tolik, kolik by od toho očekávali. Protože ty protestní hlasy nechtějí establishment, ty chtějí vůdce. A to ANO najednou má toho Andreje Babiše někde taky jako skrytýho ve sklepě. Sice se teď občas objeví, ale ve skutečnosti se neangažuje v tom dennodenním provozu. Místo toho jezdí do Budapešti. A pak se to dostává jako právem výčitky z té frakce Evropského parlamentu. A snaží se vlichotit Václavu Klauzovi, no, což je jako taky zajímavý. Nicméně tuto věc mi taky ty lidi sami popisovali, že jako jak to chodí na těch mítech, že oni vědí, že kamkoliv přijedou a přijedou tam s Andrejem Babišem, takže všichni se jdou fotit s Andrejem Babišem. A že jako on je pořád ten absolutní tahák, ale že se stává, že když jako dostane otázku na mítinku, ten Andrej Babiš, takže normálně ustupuje a nechává mluvit jiný. Že tam ta snaha jako vyrobit si lidi, kteří budou známí i na, bez ohledu na něj. Myslím, že ty jména jsou jasný, kromě těch dvou, který jsme jmenovali, to znamená Karla Havlíčka, Aleny Schillerový, tak jako tady, když jsme tady v místním kraji, tak myslím, že tam velmi významně stoupá Aleš Juchelka, který je vlastně novým vládcem Ostravy v ANO, po tady těch kádrových změnách. A konec konců to i ten, se tak člověk dostane k pěknému místu. No, plus třeba Patrik Nacher, jo. Dokonce i Martin Kolovratník si myslí, že by mohl být možná minister pořád ještě. Jo. A že vlastně jako ta snaha tam vytvořit víc těch jako potenciálně přijatelných lidí je zjevná. Na druhou stranu... Řekl si jména, který potenciálně přijatelný být nemohou, ale dobrá. Myslíš Margitu Balaštíkovou? Jo? Třeba, nebo Kolovratníka. To je moje osobní, no, jasně, to můj je osobní to... pohled na věc. Ale nechme to v seriózní rovině. Prostě... Ta vnitřní úvaha viditelně je taková, že Andrej Babiš, asi mu to někdo vysvětlil, i když to musí být komplikovaný úkol, že když on mluví, tak nic neříká a je to vidět. Zatímco je docela dobrý cirkusový poník. Takže když přijde, stejně jako byl na plakátech od začátku toho hnutí a vedle sebe někoho má, tak on přitáhne pozornost jako ten, co dělá ty triky a k tomu tam přijde někdo, kdo něco říká. Jo? A říká to třeba několikrát za sebou. A má to nějaký sdělení. Takže to si myslím, že jsou ty meetingy, o kterých ty mluvíš, ale to neznamená, že to má nějaký obsah a že to je definice politiky. To já jsem ani neříkal. No? Já jsem se jenom snažil popsat jako rozdělení rolí, který tam teď nastává a zpátky jenom k té smlouvě. Tam si myslím, že to závěreční hlasování, oni předtím budou dělat nějaký jako ještě další, jak to říct, jako nebude to zadarmo, ta jako případná střícnost, ani to budou kritizovat, že nebyly informovaný a spoustu věcí, ale to závěrečné hlasování bude jako mimořádně zajímavý a myslím si, že o tom směřování jako hodně vypoví. Ono je taky mimořádně důležitý, jo, a strašně vypoví o té zemi. Znovu vypoví vůči spojencům, jak se dokážeme postavit k věcem, které jsou pro naše bezpečí důležitý, jenom aby to prosím bylo všem jasný. Ta smlouva není o tom, že poskytujeme někomu výhodu, v tomto případě Spojeným státům americkým a její armádě, jeho armádě. Je to naše výhoda. Když bychom se dostali, jakože to vidíme, jakože to je velmi pravděpodobná věc, pod útok nepřítele, tak je strašně budeme potřebovat a prosit na kolenou, aby nám s tím píchli, pokud se rovnou nevzdáme, tak jako jsme to v historii už jednou udělali a pak jsme toho šeredně litovali. Jo, ale já doufám, že teda na Mošnově bude základna. Já bych letecká. Byl pro, já bych chtěl, aby tam byly rakety. Nějaký účinný hodně. Zase úplně nevyděs ty lidi. Jasně, nicméně, že prostě to, ten výsledek bude důležitý a já... Jednou za čas vždycky hraju tady roli jistého obhájce Andreje Babiše v tomhle našem dialogu. A... Jednou za čas vždycky. Všimněte si, jak nabírá tu retoriku ANO. Jak to jsem... Ne. Já se to snažím vidět jenom reálně a musím říct, že jestli má někdo dobrý vztahy se Spojenými státy, tak je to Andrej Babiš. A v minulosti je měl. Konec konců... Byl jsem tam teď a nepotvrzuji. No nevím, jestli jsi mluvil úplně s těma správnýma lidma, ale on byl, že jo, po roce a čtvrt svého vládnutí, on byl v Bílém domě, což je mimochodem něco, na co ten Petr Fiala, a on by si to zasloužil za to, jak si nemůžou na to do dneška zapomenout. No dobře, ale byl tam a byl i v CIA, na rozdíl od Petra Fialy, který tam ještě nebyl, a je otázka, jestli se tam do konce volebního období Joe Bidena vůbec podívá. Jakkoliv si říká... Proto, že není potřeba někoho přesvědčovat k tomu, aby trochu změnil svůj pohled, respektive svoje vyjadřování k tématům uprchlictví. Ano. Čím se volně vlastně dostáváme i k té věci, která vlastně s tím tématem populismu versus vyššího koaličního potenciálu souvisí.
A to je, oni tomu říkají catch-all party, což je ta definice úplně špatně, ale tady oni to vlastně naplňují snahou jako opravdu chytit úplně každýho. Takže na jedné straně jedeš do toho Washingtonu a na druhé straně jedeš úplně jako jinou retoriku směrem dovnitř. Jo. A já vlastně nevím, jestli to ale není ve chvíli, kdy tato strana drží 33% teď podle průzkumů. Já se nemyslím, že to může jít o moc vejš, ale to se můžeme taky ještě jako divit. Tak jestli to vlastně jako je možný dělat jinak. Jo. A nebo jestli se máš být jako estetičtěji přijatelnější, plus přijatelnější i případně do budoucna pro svý partnery a nechat prostě velkou část nebo část těch hlasů nechat daleko méně spolehlivým politikům a stranám, jako je třeba ten Okamura. Tohle je velký dilema politických stran, které jsou jenom realpolitický, které nemají žádnou vnitřní ideu. Politika je dobrá, je to fajn rozložení sil, když má politika ideu a když má taky nějaký cit pro realpolitiku. Ideová politika nemusí být účinná a může nakonec dokonce i odrazovat ty, kteří původně podporovali, protože se tím unaví, neboť nemá žádný výsledek, když nemá realpolitiku. Jenom realpolitická politika je čistě marketing a populismus. A ty přemýšlíš jako představitel politické síly, která je realpolitická, ale nemá ideu, jenom v tom smyslu, jak získáš příští možnost vyhrát, získat dost hlasů a nějaký koaliční potenciál. Ale tahle bezobsahovost potom nevede k ničemu, než že cílem toho usilování o odporu od voličů je jenom ta moc sama. My se bavíme o pololetí vlády a cupujeme tady ANO, jo? Ne, necupujeme. Já ho necupuju. Ty ho cupuješ. Já se tam snažím najít i něco. Já se posmívám trošku. Ty se trošku posmíváš. Já se trošku posmívám. Mě. A posmívám se, ne, tobě vůbec to bych neudělal. Já těmhle mladým lidem fandím. Já myslím, že to je trochu potřeba, jo, dělat si jako legraci z toho. A si děláme legraci ze sebe, proč bychom si nemohli dělat legraci z těch postojů, ale bacha, jsou okamžiky, které pro legraci nejsou. Jo. Bezobsahovost politice není pro legraci, to je nebezpečná věc. Když jako bráníš nějakou ideu a uděláš u toho realpolitické kroky, tak si myslím, že jsou legitimní. Jo. A teď se pro tu vládu není jenom pololetí v tom, že nemůže skončit s reformou, protože je najednou vlastně povinná. Že by tu zemi, kdyby nedělali nějaký kroky, které by byla zásadní, tak by to mohlo tu zemi poškodit ještě víc, než je poškozená z té předchozí vlády a z rozdávání peněz za covidu a z války samozřejmě, protože tam přináší nějaké náklady. A ze zrušení snížení daně z příjmu fyzických osob při rušení superhrubé mzdy, to já bych to zase jako nedával tak zadarmo, jo? No to je pravda, že to je třeba připomínat pořád, jo? Ano, jo. Chyby se dělají do zásadní, říkají soudruzi v politběru. Jo, to je blbě, ale jak v takové situaci, ve které se ta vládnoucí síla teď nachází, je celkem pochopitelný, že to přináší nervozitu i do té koalice. Vlastně nic nemůžeš udělat dobře. Prezident říká, že vláda špatně komunikuje, že i to, co udělá dobře, neumí dobře vysvětlit. Ztrácí se důvěra vlády a přechází směrem na prezidenta. Prezident říká kritické věty vůči vládě a říká to jistě s dobrým úmyslem, ale neuvědomuje si u toho, že přetahuje tu důvěru na sebe a nemá vůbec žádný aparát ani schopnost za tu vládu zařídit. Když kandidoval, tak říkal, že chce být aktivním prezidentem, ale nechce mluvit vládě do její agendy, aby v druhé větě řekl, že jako prezident má možnost se účastnit zasedání vlády, zřizovat různé komise a zvát si ministry k pohovoru. To samozřejmě má, ale tím pádem to není nezasahování do agendy vlády a on to jistě nedělá, ale tu vládu tak lehce něčím vždycky zkritizuje, aby bylo vidět, že on ví. Mně se zdá, že to je nešťastné, protože ta vláda sama má dost starostí s tím, jakým způsobem udržet svoji autoritu a prezident jí chce pomoct. Ne, že ne. O tom jsem vnitřně přesvědčený. Taky jak ho znám, myslím si, že to je člověk jako velmi čestný a vlastně otevřený. Jenom je ta poloha zatím neuchopená. A já upřímně řečeno nechápu, proč prezident řeší věc, jako je rušení pošty. No já to taky nechápu. Jo. Já jako sice chápu, že on někam přijede, tam se lidi postěžují, že jim tam zrušejí poštu, a jenom připomínám, že máme zdaleka nejhustší síť pošty,
široko daleko. A tahle debata už proběhla o poště, takže tomu je jako trochu hloupý se vracet, ale... No ne, jasně, jako ta debata sice proběhla, ale i s tím vstupem prezidenta, který jako cítil potřebu se vyjádřit konec konců i k té poště. Konkrétně, nejenom, že to byla špatná komunikace, ale že přece měli dřív mluvit s těmi starosty. Říká ministrovi za starosty, jako kdyby ten Truhlík netušil, že s těmi starosty, když je předseda starostů, může mluvit první. A to není předseda všech starostů. No, některých starostů určitě ano, a dokonce některých těch, kterým se ruší pobočky. Ale ta agenda je vážně složitější a představ si, že by si byl takovým ministrem, který ruší pobočky pošty, tak první by si vystřelil první dominovou kostku a takhle by to letělo a už by si nikdy nic nezreformoval. To znamená, že vystřelit to bylo možná komunikačně úplně nešikovný, ale bylo to jako jediný možný v tom okamžiku tak, aby si mohl uklidnit všechny okolo, že se něco takového stane a pak začít dialog. Dobrá, ale nevracejme se k poště. Já myslím, že ta nervozita nespočívá jenom v tomhle, že prezident vládu kritizuje, je asi v pořádku, ale možná by neměl na sebe přijímat tu odpovědnost za to, že on ví, jak se to má udělat správně. Jo. To je, myslím, že to je jako složitější věc. A to říkám, protože ho mám vážně rád a mám ho v oblibě. Druhá věc je, že jednotlivé strany, ty koalice, cítí, že to nemusí dobře dopadnout z hlediska jejich preferencí a hlavně z jejich možná ideových pozic. Jo. Podívejme se na to, jaký kvas probíhá u Pirátů. Ale ten tam probíhá pořád. Jenom nás nezajímal. Naštěstí posledních několik let nebyl důvod. Zatím ale nikdy nepřijali usnesení o tom, že jeden z ministrů koaliční vlády je pro ně přijatelný. No dobře, přičemž pak ten předseda té strany řekl, že to vlastně jako nemysleli tak úplně vážně. Já si tam myslím, že jedno z nejvážnějších ohrožení demokracie v této zemi se jmenuje Pirátský fórum. Ale jinými slovy, ty jsi chtěl říct, jestli to správně chápu, že budeme svědky odstředivých tendencí. Jenom tenhle ten týden jsme mohli vidět, že STAN kritizuje Stanuru, Piráti kritizují Blažka, Blaže kritizuje všechny, zejména nás média. A ještě tam byl někdo? Jenom tenhle týden. Nevím, to si nespomínám. Já jsem tu nebyl. Jo, ty jsi tady vlastně nebyl, promiň. No tak jako tento týden se to sešlo. Jo. Já si myslím, že to je trochu výsledek toho, že my jsme doteď tak trochu překvapení. A to bych té vládě přičet jako k dobru, že ona nás doteď neotravovala žádnýma vnitřníma spojama. Což bych já jako... to považuji za největší hodnotu, tu jednotu vládní. No. Ale ona je taky nejtěžší. Ona je taky nejtěžší. A já myslím, že se nemůže udržet, protože to, co mimochodem třeba ten Andrej Babiš, doufám, že to jméno tady říkám naposled na dlouho, jako dokázal části veřejnosti vsugerovat, že je nějaká 1/5 koalice, jo, tak není. Jo. Já bych jenom připomněl, že máme 5 stran ve 2 koalicích, přičemž si myslím, že je jasný, že jedna ta koalice v těch příštích volbách a tímto příští řešení může být o něco průchodnější nebo snadnější, nebude existovat. Myslím si, že Ivan Bartoš už opravdu nikdy nechce počítat, kolik jeho lidí vykroužkovali starostky z východních Čech. Jo. To jsem slyšel, to bylo pro něj ten skoro nejtěžší. A vůbec, jako, že tenhle projekt je mrtvý. Ty jsi výborný analytik, takže ne. Umíš odpovědět na otázku. Myslíš si, že Piráti z definice mohou vydržet v té vládě do konce volebního období a jít tak společně do voleb? No, já mám takový dojem, že je to každému tak trochu jedno už, jo? Protože vzhledem k tomu, že oni jsou 4. No těm Pirátům to očividně jedno není. Vidíš, že jsou tam uvnitř ano, ale tomu zbytku, ano. Který se snaží o redefinici toho, co je ideový základ té strany, respektive toho uskupení, kterým se říká strana. Je tam něco od demokratického komunismu, jak jsme slyšeli, až po velký pragmatismus některých nejmenovaných pražských představitelů třeba, jo? Kteří touží potom být i předsedou té strany. Ten rozptyl je největší ze všech stran tady. To jako se může, promiň, Andrej Babiš, řeknu to znova, jednou vymezovat jako liberál a jednou jako národovec. A není to tak široký rozptyl, jako je u Pirátů od kraje do kraje a přitom se vlastně nic nestalo. No, odpověď na tu otázku. Já bych to nečekal, protože konec konců oni čím méně o nich slyšet, což bylo teď ty poslední rok a půl, tak tím rychleji si rostly procenta, že jo? Oni jsou jako podle některých těch výzkumů na 11%, což jako není úplně, nebo což respektive pro ně je téměř jako zázrak. Jo? Na to, že máš 4 poslance, 4 ministry, a teď vlastně 3 ministry, z nichž jednoho nikdo nezná. Nikdo neviděl. Nikdo ho neviděl. Ale je to velmi kompetentní to nespochybnuju. Služba vládě.
To nespochybňuju, ale jestli má být smyslem ministra, i že je občas vidět a něco řekne, tak Michal Šalmon, to je to jméno, tak to úplně nesplňuje. Nicméně já si myslím, že oni nemají důvod tam jako na konci zůstat, jenom je otázka, za jakých okolností, pod jakou legendou tu vládu opustějí a půjde se dál. Přičemž na fungování té vlády, kde spadne podpora ze 108 na 104, pokud to dobře počítám, se jako zásadně nic nemění. Já jsem četl moc zajímavý názor teďko Jiřího Pehe, který říká o tom hlasování o Blažkovi, že je to vlastně pokrytectví v tom smyslu, že vyjádří jednomu z členů té vlády nedůvěru takovou, že jasné, že by v té vládě nechtěli být, ale přitom v ní jsou a zůstanou. A že kdyby odešli do opozice, takže by se najednou mezi, že opozici fakticky nemáme. Máme tady jednu firmu a jednoho komerčního akcionistu. Když by odešli do opozice, tak by mohli vytvořit nějaký opravdu opoziční dialog. Tak jak vám prezident říká, bylo by dobré, kdyby se našla větší jednota mezi vládnoucí koalicí a opozicí. Myslí to dobře, ale ono to z definice není moc možný, protože to je soutěž politických stran, nikoli dohoda politických stran. Tak, že by byli věrohodnější a nevypadali by jako pokrytci, říká Jiří Pehe, jo? Po Pirátech. Něco na tom je, je to zajímavá úvaha. Na jedné straně vítězí asi odpovědnost na úrovni vedení těch Pirátů a na druhé straně ale očividná nespokojenost tím, že na takové vládě se vlastně podílet nechtějí. To je jedna věc, Piráti. Ale pak jsou tam taky členové koalice, kteří jsou na hranici možnosti vstoupit do sněmovny v příštích volbách, pokud by platili ty současné průzkumy. A ty musí taky něco dělat pro to, aby byli více vidět. A jestliže ta pětikoalice jako celek nebo Spolu je vlastně z té možnosti prezentovat se trochu vygumuje, a oni nemají téma, který by pro zachování jednoty ve vládě mohli sami definovat jako jejich vlastní nápad, trochu se postavit proti a říct ne, my bychom to chtěli takto, tak nemají šanci. To myslím třeba Lidovce. Jo, vidíš, Lidovce. Myslím taky třeba poslanecký klub Starostů a nezávislých, který má taky, podle toho, co slyším od těch lidí, trošku tendenci myslet si, že je vlastně ti ostatní válcují a že by měli mít vlastní témata, ale že je musí odevzdávat na společný oltář jednoty a potom vymyslí takovou pitomost, jako jsou progresivní daně třeba, jo? A bojuje se s tím těžko. A vlastně tahle ta strana, která se definovala jako někdo, kdo je od středu mírně napravo, jako takový nástupce ODA nebo Svobody. Ne, mluvím o Starostech, Jindro. Dobré ráno. Já jsem taky v jetlagu. Já jsem chtěl říct Starostové a řekl jsem Piráti. Mm-hmm. To je přece pochopitelný. Ne, to se může stát ve vládě každému. Mě teda fascinuje, že Starostové jsou... Nechápete, jak se s tím člověkem dá pracovat. Jako Starostové jsou napravo od středu, jako to mě úplně, možná Petr Gazdík kdysi, jo, ale jinak jako tam... Já tam teda vůbec nic jako nevidím Petr jako byl ideovýho. A Věšek Michalík byli ti, kteří definovali ideovou linku toho, co znamená Starostové a nezávislí. Takže jenom, já si na to pamatuju, to tak bylo a najednou se to mění. To znamená, jako kdyby všichni trošku redefinovali svoje ideové cíle. A kam je dotlačejí? Co se stane? Jakým způsobem je povede ta krize a to řešení té krize? K jakým úvahám? A že to povede k tomu pragmatismu většímu než k tomu ideálu, je celkem jasný. No, já bych ještě připomněl jako věci, které nás čekají příští rok a které myslím budou mít jako dost významný vliv na to, jak to tady bude vypadat dál. A to jsou evropské volby, které většinou nikoho nezajímají, ale třeba minule už měli poměrně velmi slušnou volební účast. A navíc Andrej Babiš se zjevně rozhodl z nich udělat jako velkou show. Jo? I to, že jim odešly teďka ty dvě europoslankyně, Dlabajová a Charanzová, mu umožňuje si to postavit celý znovu. A jestli bude Klára Dostálová skutečně lídrní té kandidátky, tak to bude jako famózní kampaň, kterou on postaví na sobě, si myslím. Budou ty výsledky. On říká, že tu evropskou politiku zná, protože tam seděl. Jasně. A plus jsou krajské volby. A ty krajské volby, protože jsme teda my, no vlastně my, ale za aktivního přispění Policie České republiky a Vrchního státního zastupitelství Olomouc jsme si posunuli ten volební cyklus tak nesmyslně, že ty volby, které mají být logicky vždycky uprostřed, nebo bylo by fajn, kdyby jako byly uprostřed, tak jsou vlastně rok posunutý před ty sněmovní volby. A tam, co to udělá s těma stranama, panika z výsledků případných, jo, nebo jako naopak uspokojení z těch výsledků a rozhodnutí, hele, my na to máme jako sami,
tam si myslím, že i po těch krajských volbách roku 2024 se můžou dít ještě velké věci. Volby 2020 krajský, připomínám, že vlastně stvrdili smysl existence Spolu a dali vlastně těm stranám spojeným ve Spolu jako naději, že to můžou vyhrát. Jo, že po letech, kdy se zdálo, že ten člověk, myslím tím Andreje Babiše, to hnutí je neporazitelný téměř, že vždycky jako odskakovalo v těch průzkumech úplně na jinou, jak Manchester City v anglické lize, dostal jsem sem fotbal, tak jako najednou se to zdálo reálný. Jo. Jaký bude ten výsledek 2024, jo, který zase jako může ukázat leda co jiného, tak to už nás vlastně čeká za necelý, nebo ne za necelý, za rok až čtvrt. Jo. A to je něco, co rozhodně teda tý jako jednotě té vlády i ze stoupající nervozitou nemůže jako pomoct. Je to přirozený, ale ta idyla, kterou jsme zdánlivá, kterou jsme tady zažívali, která jejíž vrchole, myslím, bylo třeba loňský jaro po útoku na Ukrajinu, kterou ta vláda zvládla a obyvatelstvo téhle země teda zvládly jako úplně neuvěřitelně. A vždycky já se téměř dojímám, co to Česko tehdy dokázalo, tak ta nenávratně zmizí. Jo. Že jinými slovy, my vlastně ohlašujeme konec. A kdyby, pokud někdo teda měl pocit, že žijeme jako v relativně klidných časech, tak ty relativně klidné časy naopak definitivně skončily a míříme plnou parou dalšímu velkému dobrodružství. No už protože to téma těch voleb nemůže být jednotný. A když máme jednu... Jakej? Těch evropských. Když máme jednu stranu, která je jako historicky euroskeptická a je proti euru třeba ve vládní koalici, a některé ostatní strany ne. Ty bys si řekl, že ODS je euroskeptická? Já myslím, že jsou to euroskeptický členové. Dost výrazný a dost slyšitelný. Já si myslím, že oni teďka teda sekají v té Evropské unii dobrotu, jak dlouho ne. To vždycky, když jako ODS pak vládne v té Evropské unii, tak je mimořádně konstruktivní. To bylo za to Polanka. To není nic na tom, co chci říct. Jo. No. Prostě tam budou třenice. A ta kampaň ukáže, že to nebude jednoduchý. Debata o tom, jestli bude kandidátka jednotná nebo ne. Všechno to bude souviset s tím, co jsi řekl. V tomto okamžiku, jako jestli nemáte někdo pocit, že doteďka jako nebyl klid, jo, tak to přijde, teda bude to horší, dramaticky horší. A tím bychom možná mohli skončit. Já jsem čekal, jestli neřekneš něco optimistického, že to dobře dopadne. Ne. Já si nejsem vůbec jistý. Jo. Já vidím Slovensko, kde ta Ficova politika, která přivedla to Slovensko do velkých potíží a potom vláda malého dítěte v postavě dospělého člověka, tu zemi vlastně úplně rozbila. Tak teď se vrací Fico, ale jeho bývalý spolupracovník Pellegrini je jedinou šancí pro Slovensko, aby Fico nesestavil vládu, která by měla fašistické prvky. To je memento pro mě ohromný a říkám si, že jestli tomu můžeme nějakým způsobem zabránit tím, že si zachováme ten rozum, ty vyváženosti postojů k věci a trochu humoru, i když to nevypadá dobře s námi, jo. Tak to nám může pomoct, abychom nedopadli jako na Slovensku. No. Já si teda myslím, že jsme na tom líp než na Slovensku. Jsme? No, ne, já si nedělám iluze o kvalitě české opozice, což je pro mnoho voličů vládní koalice jediný důvod, aby pořád ještě se trvávali v nějakém jako očekávání, že si věci můžou zlepšit. Ale myslím, že když se podíváš na Slovensko, tak tam jako vidíš zmar v tuhle chvíli. A ono to samozřejmě jako ještě při oznámeném odchodu prezidentky Čaputový. Já nejsem žádný fanatický fanoušek, nicméně jsem vždycky oceňoval věci, které dělala, ale je pravda, že tu zemi teď i z důvodu, který jako já nedokážu posoudit, protože mě nikdo pod oknama neřve, tak tu zemi nechává vlastně 3 měsíce před těma sněmovníma, nebo to nejsou, tam není sněmovna, ale Národná rada Slovenské republiky, tak ji nechává úplně opuštěnou. Mm-hmm. Jo, a to tam ani nemají demonstranty blokující dopravu kvůli 30. Ne, ne, to nezačínají vůbec. To, prosím. Tam už jsme se jednou blbě zasekli. Jo. Nicméně, ano, Slovensko, následně Polsko, který bude volit, tuším, říjnu, jo, budou jako dvě věci, které ukážou, vlastně v jaké části Evropy budeme nadále být. No takže to je optimistický, že jsme na tom líp. Být na tom líp, než Slovensko teď, nevím, jestli mě úplně uklidňuje. Jo. Jo, jo. A hlavně nevím, jestli, protože vždycky v těchto chvílích je jako hrozně důležitou roli možná momentální, možná opravdu dočasný zklamání voličů. A tak, jak to zažili Američani, kteří si zvolili Baracka Obamu s pocitem, já si pamatuju tu atmosféru tehdy, že teď nastane ráj a pak to bylo trošku komplikovanější. Možná není úplně nejlepší příměr. Tak si myslím, že to očekávání té části společnosti, která si před 2 lety řekla dost, chceme jako naprosto zásadní změnu, tu změnu shodou mnoha šťastných okolností dostala, tak jako míra
její ochoty, jako si říct, ještě pořád to stojí za to, ještě pořád je to lepší, než to bylo, nebudeme ani, nemáme žádnou alternativu, tak tenhle test mi vlastně přijde jako dost drsnej v poslední době. No jasně, nesmí klesnout míra odhodlání, jo? Že když vykonáváš moc, potřebuješ nějaký odhodlání k tomu, že víš, že děláš věci správně, a i když to úplně nevíš a trochu o tom pochybuješ, což je správný, že pochybovat, zaplať pánbu, když to někdo umí, ale trvat na tom, že to takhle udělám, protože jinak nemohu, a trochu si bouchnout do stolu přesto, že vím, že tím aktuálně ztratím nějakou podporu voličů, respektive těch, kteří jenom dávají svůj názor do ankety, protože ty průzkumy jsou ankety. Aby posléze, když se to povede, tak abych ty hlasy dostal, anebo to prostě prohrál. To by mě bavilo, taková politika. Jo? Jo. Se divíš? Jsi jako divnej nějaký, nebo co? No, přemýšlím nad tím. No, dobře. Dobře. Dáme hlas publiku? Já bych byl moc rád. Ukáže, my vůbec nic nevidíme. To nevadí. Ale uslyšíme vás. Dobrý večer. Já bych vám jenom pro začátek chtěl dát takovou malou notu, než přednesu tu otázku. Možná mi přijde, že my tady v Česku tím Andrejem Babišem jsme někdy až příliš konsternovaní jako králík kobrou. Že vlastně ho vnímáme jako nějakou neporazitelnou sílu, i když vlastně volby jako nejednou ukázaly, že poražen být může a že tu před ním taky jako byli jiní sekáči, kteří měli i větší preference. A tím já se tedy dostanu k otázce, zda vnímáte současnou politiku v tom kontextu, že tak nějak, já nemám rád tady to kliše, že zapomíná na mladou generaci, ale že vlastně žije tak trochu v tématech, třeba obsahově 10 let zpátky. Byť jako to není asi to úplně hlavní segment toho voličstva, tak zda ta politika prostě trošku se netočí v tomhle v kruzích. Chceš mluvit i za mladý? No, já jsem chtěl tomu Babišovi k té fascinaci. Jo. Babišem třeba já osobně fascinován tedy opravdu nejsem. Já toho člověka znám strašně dlouho a jenom se utvrzuju v tom, že mě opravdu, jestli mě na tom něco překvapuje, tak to, že člověk, který je úplně prázdná nádoba a který nedá dohromady větu rozvitou, dokáže mít preference na úrovni 34% a stejně tolik voličů v některých volbách. To je prostě pro mě nepochopitelná věc a budu o tom mluvit furt dokola, protože si na to prostě nehodlám zvykat jako na normální. Ale ono to je normální, zvykni si. Jo, dobře, já nechci. Je to třetina voličů. Já vím dobře, ale jako tak, to je taková realita. Jsou lidi, kteří se rozhodnou, že jsou 30-letá blondýna. Já jsem přesvědčený o tom, že tohle je vadný. No, já chápu tu otázku. Dokonce bych jako dokázal dlouho pomluvit o tom, co s tím se hrály média zajeli, nebo jakou roli v tom se hrála média. Na druhou stranu, jako posledních 10 let ten člověk tu politiku určuje a konec konců i to, že máme dneska tuhletu vládu, vzniklo jako ze sjednocení pocitu jako odporu vůči té osobě, nebo respektive možná politice, kterou předvádí v obsahu jeho politiky. Takže jako takhle silná postava tady se v té stranické politice při vší úctě prostě neobjevila. Neobjevila, no. Neobjevila. Při všem tom, co víme, co to provází, ty jako fondy, vlastně jako nevyčerpatelný zdroje peněz, média nakoupený a podobně. A nechce se nám věřit, že to je jenom tím, že rozdává prachy z cizího. Ne, je to taky pocitem, my jsme o tom mluvili několika, že je to taky jakoby tou hloubkou pocitu zklamání z těch předchozích let. Do toho. Ale ty řekni něco o těch mladých, protože ty jsi za mladý tady mezi náma. Dvěma. Já tady můžu být za mladý leda jako otec dvou prvovoliček, jo? Nebo dvou dcer, který volili poprvé. Můžu prozradit, že by hlasovali pro strany téhletý vládní koalice. Že by z toho byli nějaký odvázaný, to ne, ale já za ně mluvit nebudu. Problém je, že těch mladých lidí je prostě málo. Jo. Že jako ty jiný politické skupiny, což třeba pochopil ten Andrej Babiš a proto taky se přeorientoval, jsou prostě mnohem silnější. Každý rok je pro voličů zhruba 4% celkového počtu voličů, což jako není tak úplně málo, ale jsou nějaký zajímavý i mladí politici, kteří umějí k těm mladým voličům mluvit. No to jsem si právě chtěl zeptat. Jako chodí zajímaví mladí lidi do politiky? Asi ano. Jako já nechci říct, že tam nejsou vůbec žádný, ale
jako jsou viditelný. Jako poslední nejvýraznější mladý politik skončil tak, jak skončil, a myslím tím Dominika Feriho. Mm-hmm. Což neříkám, že je znak těch mladých politiků vůbec, prosím, jo, ale že bych byl dobře pochopený. Ale kdo tam teda oslovuje? Já mám příklad Mikuláše Mináře, který když skončil s tou svojí aktivitou a který, když se přihlásil do toho, že by chtěl mít nějakou politickou iniciativu, to znamená vlastně založit nějaký politický uskupení, tak se vlastně všichni od něj odvrátili v ten okamžik. To znamená, nikdo ho moc nepodpořil, naopak dostalo strašně po hubě. Jasně, pak jsou, jako ano, ta představa, že Piráti jsou tou stranou pro mladý, jenom pozorňuji, že Ivanovi Bartošovi je 43, že všem je 6 let víc, než když do té politiky vstoupili, což v tomhletom věku je už jako celkem rozeznatelný časový údaj. Takže jo, já myslím, že jako já být dneska mladý člověk, tak jako nejsem úplně nejoptimističtější. Jo. Ale politika se vybírá podle toho, jaká je poptávka, a když je to poptávka silná, tak ta politika se tomu vždycky přizpůsobí. Já vím, ale tady minimálně početně budou vždycky zajímavější voličské skupiny, jo, si myslím. Tím neříkám, že by oni úplně ignorovali, ale není to nejdůležitější. Ale on to není jenom v těch voličských skupinách a v kalkulaci na marketing. Jo. Je to o tématech, které jsou slyšet víc a míň a které jsou relevantní. No tak co znamená ty mladý? Mě by to vlastně hrozně zajímalo. Jako, já mám to se ptáš mě. Tak ty víš všechno. Já to vím, ale neřeknu to, protože dostanu strašně přes držku. Ne. Jasně, ale neexistuje nic jako jedna univerzální věc, která zajímá všechny mladý. Jo, já vím ty, jako řekněme, ty pražský liberální kruhy, to jsou témata, jako je opravdu klimatická změna, kterou oni opravdu intenzivně žijou a není potřeba je hnedka označovat za zelený fanatiky. Je pro ně důležitý celá manželství pro všechny, což je téma, který tady bude zřejmě navždy. Genderová rovnost. Ano. Jako, a můžeme se tomu jako lehce usmívat, ale to jako není správný postoj. Jo? To, jako, tam usmívám se snad, viděl jsi mě usmívat se? Vevnitř jsem to tam cítil. To ne, vůbec ne. Já naopak z toho mám docela obavy. Žijou nedostatkem bytů. Já mít dneska, jako mě být dneska 25, 30. Tak tady promiň. Žijou ve svým bydění nedostatku bytů. Zlepšit tu formulaci. Tak nedostatek bytu byl vždycky v jakýkoliv kategorii. To jim nevysvětluji. Já si taky pamatuju, jak jsem scháněl v 23 letech podnájem nebo pronájem. Ale oni mají intenzivní a celkem jako nevyvraditelný pocit, že tohle je věc, která jako kdyby šla úplně mimo jako ně. S kým ty se to scházíš? No se svýma dětma třeba. Jo. To se nedá asi vyloučit. To se nedá vyloučit. Dobrá, ale nechme to bejt. Pojďme na další otázku. Dobrý den. Mě by zajímalo, vy jste řekli, že Petr Pavel kritizuje tuto vládu za to, že špatně vysvětluje svoje kroky. Já jsem fanda této vlády, ale bojím se téhož. Myslíte si, že to jde dělat lépe? No určitě. Při vší úctě. Jako rozhodně by to asi šlo... No jo, každopádně to my dva umíme i popsat v čem, jo. Jenom je to hezký takový kavárenský povídání, když tam nemusíme sedět, jo? Když neneseme tu odpovědnost. My si totiž neumíme představit, jaký je to tlak, a co na člověka všechno působí každý den. Je to práce pro supermana v situaci, ve které se ten stát nachází. Jo? Nachází jeho ekonomika. To není krize samotné politiky nebo výkonu moci. To je problém v tom, že se ideově vyprazňuje politika jako taková, politické strany neprodukují dostatek lidí, kteří by byli kvalifikovaní pro to dělat politiku třeba na odborné úrovni. A nikdo se do té politiky moc nehrne, kdo by byl takzvaně z té první kategorie. Jo. A ty lidi vlastně hledají politiku, v té politice hledají nějaký výtah k moci, něco takového konjunkturálního, což není nic, čemu bych se posmíval, je to úplně v pořádku, politika taková je, ale musí mít i lidi, kteří chtějí dosáhnout nějakých cílů. A ono to strašně demotivuje, protože vy, když se snažíte dělat nějakou politickou práci, která je vaše přesvědčení, tak vlastně sklízíte jenom posměch a odpor. A to je strašně těžký snášet. Podívejte se na prezidentku Čaputovou. Jo. Tam, jako, to odhodlání tam bylo, ale nakonec ta síla došla.
Takže určitě by to šlo dělat líp, ale za jakých podmínek a co je k tomu potřeba, nevíme. Jo? Možná to nejde líp dělat, protože to je právě pětikoalice s nejasným rozdělením sil. Možná, že na to nejsou dobrý osobnosti. Možná, že někteří z ministrů neumí ovládat svoje ministerstvo. To je mi strašná spousta proměnných. A já jsem nechtěl říct, že kritizuju prezidenta za to, že kritizuje vládu, ale chtěl jsem říct, že ten princip jeho samého na konci oslabí tak, jako to oslabí v první řadě tu vládu samotnou, protože prohlubuje nedůvěru určitý vládě, že dělá věci špatně, bere tu důvěru na sebe a pak ji nutně musí zklamat. No, hele, ve chvíli, kdy jsme se rozhodli, a já upozorňuji jako naprosto zásadní většinou lidí, kteří si to přáli, kteří to vyjadřovali v průzkume, kteří volili strany slibujících přímo volbu prezidenta, tak jsme s tím museli počítat. Ten prezident se tím od toho běžného provozu politických stran prostě odstřihnul a on hraje na jiném hřišti trochu. Jo? On bude, pokud bude obhajovat, což teďka mě vlastně jako potom kroku Zuzany Čaputový je tak jako napadlo, že to vlastně nemusí být opravdu automatický, tak jak to on řekl, i když já bych čekal, že spíš, jo? Tak on prostě hraje o jiný publikum jinde. Jo? On není navázaný na ty jako vládní strany nutně. Jo? To je prostě jiná soutěž. Takže a to, že by ta vláda jako mohla být schopná jako komunikovat jinak, ano. Nepleťte si to s tím, že by to měl být ta show, kterou jsme tady zažívali předtím, jo? Kdy vlastně jako množství slov jako nahrazuje ten obsah. Jo? Ale já nevládnu. No. Je pravda, že nevládnu. Že myslím, že jsou, a my jsme o tom taky už dali jeden díl, že jsou prostě věci, kdy se je možný vyhnout vlastním gólům zbytečným. Který ta vláda z různý strany té vlády od začátku třeba dělá lepší komunikací uvnitř té vlády samotný. Jo? No, ano. A nebo prostě některýma úplně zbytečnýma rozhodnutíma, úplně zbytečnýma výrokama jednotlivých ministrů. Jo, mít lepší WhatsAppovou skupinu mezi sebou. Nechávání vlastně volných prostorů nevyplněných té komunikaci. Ale já už to vlastně to slovo komunikovat úplně nesnáším. Už ho nepoužijem nikdy tady v tom pořadu. Zkomunikujeme si to navzájem. No já jsem se chtěl, dobrý den, zeptat na váš názor na to, proč je vlastně špatná ta jedna z možností, že by ANO bylo ve vládě s nějakou stranou nebo s nějakou koalicí. Jo, beru to tak, že by se navzájem mohli prostě pohlídat, zastoupili by různé voličské skupiny a třeba by to nějak fungovalo. My jsme neřekli, že to je špatně. Aby to nedošlo k omylu, my jsme neřekli, že to je špatně, ani že to je dobře. My jenom popisujeme možnost, která tady může zcela reálně nastat jako výsledek kompromisu, který sice není hezký, nikomu se moc nelíbí, ale jinak to nepůjde. Přináší to sebou věci, které ještě neznáme, co by se všechno mohlo stát, ale každopádně to bude znamenat jisté zklamání. Ne nepodobné tomu zklamání, když vznikla opoziční smlouva. Přece jenom ta vyhraněnost těch stran, který třeba opozice teď v parlamentu místo argumentace převážně obstruuje a obstruuje silně, tak jako jsme nezažili za posledních 30 let ve sněmovně takový obstrukce. To znamená, že jsou to vlastně jako nenávistní nebo respektive nepřátelský kroky. Tam není žádná chuť komunikovat. Možná, že to je taky nechutí té vlády komunikovat s tou opozicí, protože si ji neváží dostatečně, protože se chová ta opozice způsobem, který není úctyhodný. Ale někdy se nechová ani ta vláda úctyhodně. Prostě my nevíme, jak to může dopadnout. Ta nabídka tu je a ty úvahy v těch stranách jsou a může to znamenat, že spousta lidí bude zklamaná z toho a že je to přivede do takového zmaru, jakože s tou politikou je potřeba skončit úplně, jo, třeba. Někdo naopak bude nadšený, že má klid na práci, nevím. Já jenom doporučuji před příštíma volbama dávat si pozor na to, že něco někdo bude vylučovat. Jo, myslím, že to uslyšíme mnohem mníkrát, strašný slovo, který jsem použil, mnohem méně častěji a rezolutněji než těch volbách. Neříkám se to méněkrát, ale nevadí to. Dobře, jo, protože si myslím, že i ty příští volby může začít nějaká vlastně jako úplně nová politická éra po té, co jsme si nutně po tom karambolu roku 2013, který naprosto změnil tu českou politiku, museli projít tou fází, řekněme, Andreje Babiše a Miloše Zemana i totálního obratu a jako aspoň satisfakce pro část té společnosti, která tak dlouho prohrávala v podobě téhle vlády a Petra Pavla. A pak už se to zase může začít jako běžně mixovat. Máš pravdu, že míra hnusu je teď menší, ale je větší míra krize. Ano. No tak jo, takže vám děkujeme.
Takže my se s vámi loučíme. Moc děkujeme. Děkujeme za vaši pozornost. A uvidíme se na Tata Boys teda. A děkujeme moc za pozvání. A ještě musíme říct, že já se jmenuji Jan Dobrovský. A Jindřich Šídlo. Díky, děkujeme. Pokud se chcete stát naším sponzorem, napište nám na adresu podcast@pamětnároda.cz nebo nás podpořte přímo na stránkách magazínu Paměti národa na magazín.pamětnároda.cz. Děkujeme.